Přestože slavnostní náladu navodil už v sobotu předhodový večer, to pravé třídenní hodování začalo v Lužicích první červencovou neděli. Po mši a požehnání v kostele svatých Cyrila a Metoděje se krojovaná chasa v doprovodu lužických a dechové hudby Miločanka vydala průvodem po celé obci nejprve pro stárky Jana Karase a Davida Buchtu a potom zamířila pro starostu obce Tomáše Kláska. Po občerstvení minerálkou a tradičními hodovními koláčky průvod pokračoval až pod Zelené. V Lužicích hody nebyly, protože vlastně to tornádo přišlo týden před hodama. My jsme tady, chasa tady měla připravenou máju, už ji čistila, hoblovala. Do toho přišlo to tornádo, takže my jsme máju akorát odstranili, odvezli, nebo ty díly na máju, a hody jsme minulý rok neměli, protože to skutečně bylo čerstvé, zmatečné, takže hody, normální hody jsou po třech letech u nás, tak jsme za to rádi. Lužičtí si letos užijí hody pod zbrusunovou konstrukcí, která zajišťuje pro tanečníky a návštěvníky dostatečný stín i v tom největším parnu. Přípravy letos byly jiné než normálně, protože my tady máme novou konstrukci. My jsme tady léta stavěli, ta konstrukce byla dřevěné sloupky a trubky, naftářské trubky. Měli jsme s tím v posledních letech problémy, dokonce nám to při těch posledních hodech spadlo. Takže už se hovořilo delší dobu o nové konstrukci, takže letos jsme ji skutečně zrealizovali. Aby to ještě není úplně 100%, tak jsme rádi, že tady máme novou konstrukci, je vyšší, je bezpečně spojená, nepokrývá nám sice ještě v některé místa úplně tak, jak si představujeme, ale příští rok to chceme dodělat, aby to bylo definitivní. A bude tady natrvalo, nebo se bude skládat a rozkládat zase? Bude se skládat a rozkládat. My jsme vlastně v prostoru, který normálně slouží jako průjezd, je to parkoviště před radnicí, takže u nás to není nastálo. I když do budoucna si myslím, že při realizaci nějakých záměrů, které máme, kdyby se tady za radnici stávající vytvořil prostor, tak si dokážu představit, že by tady byla nějaká konstrukce napevno nastálo, kdyby přes léto mohly být nějaké další akce, nejenom hody, ale to je píseň ještě trošku vzdálené budoucnosti, ale myslím si, že to by měl být takový cíl, aby, protože je s tím strašně práce, strašně starostí, takže myslím, že kdyby tady bylo něco nastalo, bylo by to fajn. Většina příprav před hody připadá na krojované chlapce, kteří musí pokácet a přivézt z lesa májku, ozdobit areál zelenými větvičkami, zajišťují muziku a zkrátka chystají, co je potřeba. Jaké byly přípravy na ty letošní první potornádové hody? No, bylo to v mnohem nové. Vlastně i pod tou konstrukci se nacházíme, tak je první letošní rok, tím pádem vystali jisté jakoby výzvy, ale jako chasma se stvelili, přišlo k nám pár nových lidí a jako kolektiv nás to smelilo. A jak dlouho trvají takové přípravy na hody? Řekněme, že je to v posledním měsíci, ale je to víceméně vyjednávání i na další dobu víc dechové hudby, aby měli čas. A mnohé se, jak jste říkala, změnilo, takže třeba teďka jsme měli problém i s koňmi zajmout a vlastně jsme museli řešit úplně jako s novými lidmi, pro které to bylo taky nové a tím pádem jako celkově tenhle rok byl takový netradičnější, ale myslím si, že se teďka dobře sedlo a že to má dobře našlápnuto do dalších let. Cyrilské hody v Lužicích bývají podobně jako v mnoha okolních obcích tradičně 3 dny. V sobotu jim navíc předchází předhodové zpívání, na kterém vystoupilo mnoho domácích i přespolních zpěváků. My jsme včera začali předhodovým večerem, který taky proběhnul vlastně po těch 3 letech. Jsem rád, že se tady mohla představit dětská cymbalová muzika z Lužic a ty děcka za ty 3 roky, co jsme je pořádně neviděli hrát, tak skutečně vyspěli, jako bych řekl, jako osoby, ale i muzikantsky, takže má to takový jako šmrnc pod vedením paní Šimčíkové, tak jsme za to rádi. Byla tady potom cymbalová muzika z Moravské Nové vsi Lusk a měli jsme tady jako hosty, jsme měli mužský sbor z Josefova, jinak jsme se snažili vystačit s vlastními zdroji, takže zpívali tady děcka ze souboru Folklorek, z Vodní skauti, byly tady zkušené zpěvačky Jana Janošková, Lenka Králová, zpívala rodačka z Lužic, Kamila Šušovičková. Jsem rád, velice mě potěšilo, že z programa zaspívali i holky ze slovackého kružku, jako z Chasy, holčiči, takže to bylo takové milé a perspektivní a byl bych rád, kdyby to bylo blízké na lepší časy v Lužicích. A co dneska? Dneska je taková ta hlavní hodová neděla, kdy vlastně byl průvod, teď jsme se vrátili z průvodu, byli jsme u jednoho stárka, u druhého stárka, takže teď jsme tady pod Zeleným a začínají ty hody. My máme letos zase trošku jedna změna, protože tady děláme rekonstrukci toho Sokolského hřiště, tak kolotoče jsou kousek tady od nás u sportovní haly, takže dneska je ta hlavní hodový den. Dopoledne byla mše, bylo ve 2 hodiny bylo požehnání v kostele, počasí nám přeje a není úplně takové to neskutečné dusno, takže si myslím, že jsou všechny podmínky pro to, aby ty hody letošní po těch 3 letech byly ty, jak mají být.
Spousta obcí se dlouhodobě potýká s nedostatkem mladých, kteří touží obléct si krásné podlužácké kroje a věnovat svůj volný čas právě folkloru. V Lužicích, zdá se, tento nedostatek pominul a do chasy přichází nová mladá krev. Dá se říct, že máte teďka dostatek chasy, dostatek krojovaných? Jako... Zvedá se to, což je dobře, takže letos už je nás docela dost a doufáme, že další roky to bude jenom přibývat. A které krojované chasy z okolních obcí vás už přijeli navštívit? Tak momentálně zatím Moravská a Hrušky, ale jelikož je začátek, takže uvidíme, co dál.